plánem výcviku bylo v tom, že v pondělí jsme kolegům ze Slovenska ukázali naši základnu, ukázali jsme jim výzbroj, techniku, technické prostředky, ukázali jsme jim v podstatě ten běžný život, naše schopnosti. Následovalo potom v úterý výcvik v taktické přípravě, to bylo všechno, když to řeknu, na naší základně a dneska už se nacházíme v tom výcvikovém prostoru pro řidičskou přípravu. Ve čtvrtek nás čeká střelecká příprava z prvky řidičské přípravy a vyvrcholením toho bude závěrečný den pátek, kde bude celkové hodnocení toho výcviku, přínosy, popřípadě potom navázání další spolupráce a rozšíření těch zkušeností. Přijeli kolegové ze Slovenska v počtu 5, v našem počtu je to nějakých 6 až 8 lidí. Je to víceméně recipročně, každý rok je jaká stáž víceméně, buď to u nich jeden rok, druhý rok je to u nás, je to v rámci výměny zkušeností z misí, tak samozřejmě zkušenosti i při doprovodu chráněných osob. Samozřejmě rozumíme si, ako se týká, či už v reči, je to úplně jednoduché. A minulý rok přišli kolegovia k nám, naši výcvikári jim urobili určité zamestnania spoločné, kde vyskúšali teda naše některé metódy, spôsoby. Teraz by to šli sem, poukazovali nám spôsoby a metódy, které využívají oni a je to velmi, velmi dobrá spolupráce.